Ahoj, děti, pojďme se pustit do strany 56 a začneme prvním cvičením. Prohlížím si ty příkladů. Dělali jsme to už, ale je to trošku náročnější. Zkuste to nejdřív samostatně a nebojte, my si ta řešení porovnáme. Tak prosím, přerušte video a dejte se do počítání. Děkuji. Co jste udělali nejdříve? Ano, ptám se po každé. Přečetli zadání. Prohlédni si znázorněné příklady a poté je vypočítej. Tak prohlížím si první znázorněný příklad 68 plus 8. Co mi pomůže? Ano, příklad 8 plus 8 rovná se. Ano, děkuji za nápovědu. 16. Přibyla nám tady desítka, takže ta nám přibyde sem. No a tady použijeme tenhle ten počet jednotek. Tak se na to pojďme podívat. 60... plus 8, vidíte, posunuli jsme se do další desítky, 70 a tady je těch 6 jednotek. Takže výsledek 76. Další příklad. Použijeme stejnou nápovědu, 8 plus 8, ale pozor, odehrává se to v jiné desítce. 78 plus 8. 8 plus 8 rovná se 16, takže o desítku víc a 6 jednotek k tomu. Kolik to je? Co tam máte? 86. Tak a poslední ukázkový příklad. 88 plus 8. 88 plus 8 rovná se, ano. 96 pro jistotu. Zkontrolujeme ještě jednou, je to tak. Tak víte, čím si máte pomoci? No, vy jste to věděli už předtím. No tak jsme připraveni do následujících cvičení. Pojďme se do nich pustit.